Krásný čas vám přeju. Není to úplně příjemný týden, protože nám ukazuje, že naše největší síly, hnací motory a sny, nebo něco pro tuhle chvíli důležitého, leží možná někde, kde bychom to moc nehledali. Máme se podívat do míst, ve kterých cítíme frustraci, nesoulad, nebo kdy až příliš často slyšíme cizí názory tak moc, že už ani nejsme schopni udělat si své vlastní. Jenže ten klíč k tomu teď možná velmi důležitému držíme sami. Dle karet ho máme někde za zády. V rohu u dveří, na té kartě je. A ten roh těch dveří je takový tmavý. Není tam moc vidět, asi by nás nenapadlo na první dobrou se tam podívat a něco tam vůbec hledat. Navíc ty dveře jsou zamčené, nebo my máme pocit, že pro nás jsou možná i navždy zamčené. Tak to je možná malá orientační taková vsuvka. Pokud hledáte v tuhle chvíli nějaký klíč k něčemu, tak bude v rohu u zamčených dveří, prosím. Můžeme být plně lítosti, nebo vzteku, nebo s tím vším prostě něco udělat. Popravdě, kdo se bude chtít ponořit se do emocí v tento čas a pořádně a hluboko jimi proplout beze všeho. Můžeme se vyvstekat, vyplakat, všechno možné. I to totiž bude v tuhle chvíli léčivé a bude to třeba. Možná někdo bude muset poznat sílu toho, co chce, co potřebuje změnit. Potřebuje pocítit, jak moc mu škodí, když stále přešlapuje na místě. Jakékoliv zastavení se, posečkání nebo i rozloučení se s nefungujícími vztahy, ale může být prospěšné, byť ne třeba příjemné. Pro někoho tady je zcela konkrétní vzkaz. Muž, který se snaží svazovat, ale opravdu hodně. Muž bez vlasů, s červeným tričkem, s džíny, silné charisma. Tak tady je nyní příležitost dostat se z toho ven, z té manipulace. Udělat nějaký ráznější krok. A vůbec mi to nepřijde jako příjemná situace. Spíš je to krok k záchraně nějaké budoucnosti na poslední chvíli. Jestli to je přímo takhle vztah osobní, nebo nějaký rodinný, nebo pracovní, nebo opravdu obrazný obraz, to už nevím. Kdo potřeboval tohle asi slyšet, tak to právě teď slyšel. Jenže on ten celý týden je trošku tomu všemu podobný. Musíme se vyvázat z něčeho, co nás oslabuje. Možná se za chvíli i zastavit, abychom to pochopili, abychom to viděli a až pak se rozejít. Teď uvidíme, kde ty síly ztrácíme a spatříme také to, že někde ty ruce svázané nejsou chromé, ale jsou svobodné, silné, tvořivé. Jen stačí sundat ta pouta. Víte, jak to myslím? Když se zadíváme na své slabiny, na místa, kde se necháváme ovlivňovat druhými, kde si necháváme nasazovat ty okovy, tak zjistíme, že druzí, nebo i my sami, ve své sebekritičnosti spolehlivě cílíme na naše královsky silné stránky. Možná schválně, aby nebyly vidět, aby někoho neohrožovali, aby nás neohrožovali, aby tady něco nebo někdo nebyl ohrožen naším úspěchem, tak proto na ten úspěch nasadil ty okovy. Možná nevědomky, z vlastní radosti, aby se odstranila konkurence, abychom nezažili štěstí, kdo ví. Tohle je další téma, nad kterým se můžeme zamyslet. Zkusme to. Kde teď není dobře, tam je zlatý důl, zdá se. Jinak ale také čas přeje novým začátkům a v těch novinkách třeba probrání si strategií. Mohlo by se něco změnit? Jsou tu silná a slabá místa? Jsou stále tam, kde si myslíme, nebo jsou jinde? Vaše dovednosti se mění, možná už něco umíte. Možná je třeba se něco nového naučit. Je třeba změnit plán. Je třeba změnit mapu. I to může být v tuhle chvíli důležité. Tak já vám přeju, ať tímhle nelehkým týdnem projdeme dobře a mějme se krásně.